Dobrý večer, začal nám nový pracovní týden, je 8. února a před námi možnost, kdy můžete vyhrát až 100 milionů korun. Ať se daří. Tato hra se jmenuje Šťastných 10 a nadstavbová královská hra. Dohlíží na ní jako vždy státní dozor a notář a losujeme 20 výherních čísel. Začínáme číslem královským. 53. Dále 47. 63. 25. 12. 38. 32. 22. Rovných 40. 65. Dále tu máme číslo 73. 23. 44. 7. 14. 75. Mezi dnešní šťastná čísla patří číslo 27. 77. 69. A také 43. Ještě nás čeká hra Šance milion. V ní losujeme výherní šestimístné číslo. Přeji vám, ať je to kombinace, která je shodná s vaší sázenkou. 279 852. Doufám, že vám dnešní čísla přála, že jste byli ve hře úspěšní. Pokud ano, blahopřeji a hezký večer.